Služba vlasti nebo straně. Slyšel jsem, že spolupracovníci vojenské rozvědky byli vlastenci a o komunistickou stranu Československa neměli primárně zájem. Ta o ně sice stála, protože samozřejmě se jednalo v řadě případů o kvalitní odborníky. Ale na druhou stranu nijak na ně netlačila a nebylo tam prostě ve hře to, že musíš být ve straně, jinak musíš z rozvědky pryč a tak dále. Zeptám se tedy, jak je to s touto informací? Je to legenda, je to mýtus, nebo je to, řekněme, informace do jisté míry aspoň pravdivá? Takhle, pokud se jednalo o vojáky z povolání, tak vlastně tam bylo členy strany bez větších výjimek, byli skoro všichni protože to bylo dáno v podstatě, kdo nevstoupil do 29 let věku do strany, tak začínal mít problém, to byl nakonec i můj případ. Takže pak jsou byla různá pracoviště, kde skutečně byli lidé, kteří to neměli jako politicky, řekněme, úplně ideální, což bylo, což bylo třeba ústřední vědecko-informační středisko, kde jsem pracoval já, to bylo na Hračané Klášteře. Kde skutečně byli soustředěni odborníci, kteří měli různé škraloupy politické, ať už rok 68, příbuzné v zahraničí a podobně. Ale i tak někteří z nich nakonec ve straně byli. Takže obecně bych řekl, že je to spíš legenda. Pokud se jednalo o z povolání, za které mohu mluvit, tak skutečně naprostá většina byla členy strany. Z hlediska pohledu dnešního člověka, který například i nemusí mít zkušenost s komunistickou stranou, protože se narodil, řekněme, v 90. letech a tím pádem netuší, co to byla normalizace nebo, nebo ty předchozí fáze komunistické vlády tady v České republice nebo respektive v Československu, tak komunisté se dívali na, řekněme, ty vojenské kádry nebo rozvědčíky, spravodajce, analytiky, Jakým způsobem byla po nich vyžadovaná stranická linie, ideologie, byli školeni v politice, nebo naopak bylo od nich vyžadováno, aby právě pro tu potřebu ochrany, obrany státu a tak dále, vojenského tajemství a vyhledávání nepřátel, jim bylo mnohé tolerováno, třeba i názorová opozice, když to řeknu takhle. Takhle, já jsem nebyl kádrový zpravodajec, já jsem byl analytický pracovník Ústředního vědecko-informačního střediska, které vlastně, jak jsem popisoval, bylo trošku politicky problémové. My jsme tam vlastně takové věci jako politická školení vlastně neměli. Nakonec situace byla taková, že vlastně druhý velitel střediska, plukovník Žáček, nedostal generálskou hodnost, protože odmítl propustit odborníky, kteří měli různé kádrové problémy. Thank <sighs> you. Takže jako díky tomu si tam uchoval skutečné experty. Byl tam třeba pan Bejšovec, který vlastně přes Švýcarsko propašoval motor pro prvního našeho Delfína, pro teda letoun L29. A potom v 68. samozřejmě někomu nevyhověl a takových tam bylo více. Takže co se mne týče, tak já mohu říct za dobu svoji služby a za dobu teda, co znám lidi, kteří tam pracovali, takže tam se to s politickými školeními prakticky nepřehánělo. Většina lidí tam byla ve straně, anebo ale takovým nějakým zvláštním způsobem, protože měla ty škraloupy politické, no a někteří ve straně nebyly. Jinak já jsem třeba díky tomu, že jsem... Odmítl studovat v UML, tedy večerní univerzitu marxismu-leninismu, kterou absolvovali téměř všichni vojáci z povolání, tak jsem šel studovat postgraduál na Filozofickou fakultu univerzity Karlovy v oboru informace pro vědecko-technický rozvoj. Takže i to bylo možné. Takže co mohu říct za naše pracoviště, tak tam žádný velký partajní teror nebyl. A zeptám se na téma vzájemné, řekněme, lojality těch lidí, kteří pracovali v tomto oboru. Věřili jste si vzájemně, nebo tam panovala, řekněme, paranoja, kdo mě udá, co mi kdo provede, kdo co na mě řekne, co o mě kdo ví a tak dále? Takhle, jak jsem uváděl, naše pracoviště bylo poměrně nestandardní, takže tam jsme si poměrně důvěřovali. Já jsem se dokonce dostal do situace, kdy po mě VKR požadovala, abych tam dával informace o dvou spoluzaměstnancích. No a já jsem se z toho vymluvil, takže jsem nemusel, protože jsem prostě řekl, že oni mají takové zvyky, že by mě to nevěřili, že prostě se jich vyptávám na takové a takové věci. Jeden z nich byl pak jednou z předních osobností svazu Menská obroda. No a naopak za dvě kolegyně, které vlastně utekly do Německa, jsem se zaručil. Takže to skončilo tak, že oni odjeli. Jedna z nich se tam měla provdat, což já jsem věděl. Jo, a tak jsem se zaručil, že se vrátí. Holky se nevrátily a myslel jsem, že mě zavřou. Zeptám se ještě závěrem k této kapitole. S jakou motivací jste vstupoval do tohoto oboru? Co jste si od toho sliboval? Co vás k tomu ponouklo? Co bylo inspirací? Jaký byl impuls? Takhle, co se týče spolupráce s vojenskou kontrarozvědkou, tak to jsem popisoval, už jsem to i někde říkal. Já jsem se tam dostal díky tomu, že jsem veřejně odmítl vstoupit do strany na vysoké škole a v podstatě jsem měl být typickým ukázkovým případem politického vyhazovu ze všemi následky a vzhledem k tomu, že se za mne vzal vlastně Zala legenda naší pyrotechniky, plukovník Sudický, tak jsem vlastně dostal na vybranou, že teda když podepíšu spolupráci s kontrarozvědkou, tak budu moct vlastně dostudovat. Nicméně faktem je, že já jsem se na to díval tak, že odmítnout spolupráci mohu vždycky, což jsem nakonec v roce 1989 udělal. Takže ono to bylo taky takové, jak kdy. A nakonec, když se podíváte na webový server, Nová republika, tam jsou dva díly mého článku na toto téma, poměrně rozsáhlé, kde se, kde se detailně touto záležitostí zabývám. No a v ústředním vědecko-informačním středisku jsem se ocitl poté, co jsem vyhrál soud s náčelníkem a politrukem krajské vojenské zprávy, kteří se mne potřebovali zbavit. No, tak jsem dostal jak v podstatě na vybranou buď specializované pracoviště výzbrojní služby, které se zabývalo analýzami techniky, anebo ústřední vědecko-informační středisko, se kterým jsem dlouhodobě spolupracoval a musím říct, že to bylo úžasné pracoviště a toho. A myslel jste si o tom politickém uspořádání, kterému dnes říkáme normalizace a vy jste v té době tedy fungoval, na straně našeho nepřítele, protože já jsem byl odpůrcem teda stranického vedení státu a společnosti, myslím tím komunistické strany, tak ten postoj byl jaký? Já bych řekl, poměrně indiferentní, protože já jsem se dostal vlastně na střední vojenskou školu, přesně řečeno vojenské gymnázium Jana Žižky, tak, že jsem se nedostal možnost jiného studia. Naše rodina vlastně to neměla politicky dobré. Otec v roce 48 jako celoživotní člen sociální demokracie třikrát za sebou odmítl se přestoupit po tzv. slučovacím sjezdu do komunistické strany a nakonec ho rok schovávali kamarádi doktoři, aby za to neskončil v kriminále. Matka byla věřící katolička, já jsem řadu svých prázdnin a dovolených trávil na Faře u. Zdáleného příbuzného pana Děkana Fešara v údlicích Berouna, tam si mě už na ještě někteří pamatují. Takže jsem těch minusů měl docela dost. A když matka přišla s papírem, že teda žádá, aby mi bylo dáno doporučení ke studiu ve fabrice, kde teda jako bývalá učitelka pracovala, aby jsme nějak vůbec přežili. No, taký kádrovák řekl, je někdo z vás ve straně? No a matka se naštvala, vletěla mezi lidi a byla z stávka, takže jako tady asi je vidět zhruba ten můj základní přístup, takže to já jsem viděl nespravedlnost naprosto nesmyslnou. No ale potom, jako když byl takový s proměnutím kravál v Tatrovce, že to řešil až ředitel, no tak jsem dostal možnost buď učební obor z maturitou, nebo vojenskou školu. A vzhledem k tomu, že já jsem měl vždycky tendenci k letectvu, tak jsem si vybral armádu a musím říct, že tedy vojenské gymnázium jména Žižky, ať si to říká kdo chce akce, byla skutečně kvalitní a elitní škola. Byli tam různí lidé, mými spolužáky byli Mirek Topolánek, které opak vypakovali z politických důvodů kvůli jeho otci, že jo, Jindra, Sita, velitel 6. polní nemocnice. O dva roky později tam byl bývalý náčelník generálního štábu Petr Pavel, a vše obecně musím říct, že lidé, s kterými jsem tam studoval, jako měli dobrou úroveň. Byli tam samozřejmě lidé z různých kategorií politických byly tam vyložené nomenklaturní kádry, ale ani ty se tam nechovali nějak fanaticky a arrogantně a byli tam teda občas i lidé, jako já anebo jiní, kteří zase měli takzvaný politický škraup. No a když připomenu teda tu otázku, jaký byl postoj k tomu zřízení, když to řeknu takhle? Já to řeknu, zopakuji, v podstatě indiferentní. Já jsem nebyl ani nadšený komunista, ani antikomunista, protože jsem vlastně celý život žil v tomto režimu. A tím, že jsem byl na vojenské škole, tak přeci jenom tam určitým způsobem ta ideologie zapadala. Řada věcí samozřejmě mě neseděla. Já jsem třeba napsal jednou ročníkovou práci na téma americké letectvo, další jsem psal o japonském letectvu a samozřejmě jsem za to nedostal dobré známky se zdůvodněním, že bych měl psát o sovětských vzorech. Takže samozřejmě v takových případech moje nadšení bylo nevalné. Takže, když to řeknu na rovinu, tak to, ta indiferentnost samo o sobě byla vlastně záporná. Protože kdo nebyl s námi, byl proti nám. A já jsem nějak oficiálně a zásadním způsobem, abych tak řekl, s námi nebyl. Čiže jsem si snažil uplatnit svůj názor a už to bylo v řadě případů chyba. A zabýval jste se politickou opozicí taky ve státě, to znamená. Že existují nějací lidé, kteří nesouhlasí s vedoucí úlohou strany, že mají odpor vlastně k tomu diktátu jedné strany, která neumožnila podíl na moci nikomu jinému a tak dále. Já osobně ani ne, já jsem to spíš poslouchal od rodičů, protože ti jako velmi kritizovali některé jevy, třeba v podstatě politickou vraždu Milady Horákové. Otec tím, že byl plzeňák a vlastně narodil se na úplném začátku století, tak se dokonce znal s Fučíkem, což bylo u nás také občas zábavné téma, jako Fučíka, jeho takzvaná manželka Gusta Fučíková. To je jedna věc. Druhá věc je, že ale obecně o opozici vlastně politi Typu Václava, Havla a podobně. Velká většina lidí, co já vím, vůbec nevěděla dlouhá léta. To se objevilo až někdy v roce 88-89. Co já znám svoje známé, tak nikdo o tom nikdy nemluvil, o takovýchto věcech. Takže vlastně o tom, že by existovala nějaká v podstatě, řekněme, organizovaná opozice, o tom jsem nevěděl. Že se nadávalo na všechny možné problémy, že bylo vidět, že někteří lidé rostou díky tomu, že partajně podlézají, že se zatajuje, že americká armáda osvobodila plzeň, no to jsme věděli samozřejmě všichni ale o nějaké organizované opozici jsem se dozvěděl prakt prakticky až koncem 80. let. Já jsem to nesledoval, jsem tam jsem si poslechl Luxemburg, jsem tam jsem si poslechl Svobodnou Evropu, no to bylo navíc rušené, takže se to dalo poslouchat jenom někde a nějak. Ale v podstatě musím říct, že opravdu o organizovanou opozici jsem se nějak nezajímal. No, vy jako voják jste samozřejmě složil přísahu, já jsem byl na vojně jako základák, taky jsem tam mumlal přísahu a tvářil jsem se, že vlastně nepřísahám a připadal jsem si neuvěřitelně rozporuplně. Nicméně otázka zní: Vy jste měl poměrně hodně informací o tom, jak to vypadá na západě, zajímal jste se o armády, o jejich výzbroj, o způsob financování, o velení. A tím pádem jste se musel zajímat i o tu společnost, která tam byla, jak fungovala, podle jakých principů a tak dále. Když jste to porovnával, nebo pokud jste to porovnával s tím, co jsme tady žili my, nebo jak jsme tady žili my, tak co vám z takových srovnání vycházelo? Připadalo vám to, co bylo západní, přitažlivé nebo nepřitažlivé? Takhle, já jsem měl informace už dřívějška a potom jsem samozřejmě tím, že jsem se zabýval těmi analýzami, tak jsem měl informace přesnější. Já jsem se teda zabýval technikou, technologiemi a podobně, takže to šlo kolem mě. Ale vtip byl v tom, že vlastně otcův bratr dostal od bývalého režimu 20 let nucených prací, ze kterých se mu podařilo tedy utéct a překročit úspěšně hranici do Německa takže samozřejmě to byl další kádrový škrlou, po kterém se nikdy nemluvilo, a nicméně v roce 68 dorazil jeho kamarád, přes který se samozřejmě bál přijet a ten nám přivezl haldu tamní produkce, plný Mercedes. <laughs> a, takže tam bylo skutečně vidět, že tam je to o něčem jiném než u nás. A strejda chtěla, aby jsme tam teda v 68. odešli za ním, ale táta už byl na tom velmi špatně, takže prostě se na to necítil. Takže jsme zůstali tady. To byla vlastně druhá možnost, když se mohl odejít a neodešel jsem. První možnost, to jsem ještě nebyl na světě, tak táta pomáhal vlastně s takzvanými vlaky na východ, kterými odjela určitá část několika vlaky českých židů v roce 1940 ještě za protektorátu směrem na východ a odjeli vlastně někteří do Vladivostoku, některý přes Činu a většiny z nich teda odjela potom do Spojených států. No a ty tátovi v roce 1947 psali, aby to zabalil a utekl za nimi do, do Ameriky, protože tady to dopadne špatně. No táta tomu nevěřil, že by to až tak špatně dopadlo, ale ono to skutečně dopadlo špatně, tak to byla druhá možnost, kterou jsem prošvihl, byť jsem ještě nebyl na světě. No. Třetí možnost jsem teda měl v roce 93, kdy mě známý v Německu nabízela abych si požádal o německé občanství, které se mohl získat. No já jsem ještě pevně věřil, že to bude dobré a netušil jsem, že mě bude 25 let pro následovat lustrační zákon. Takže z toho vyplývá, že byste nakonec, řekněme, ten západ preferoval před tím socialistickým řízením. Ano, přesně tak. Protože takhle já jsem samozřejmě vnímal některé problémy, které tam byly, to je bez diskuze, to jsou stejné problémy, jako máme dneska, to je nezaměstnanost, poměrně značná nerovnost a tak dále. Ovšem, jako kdybych, kdyby otec odešel v roce 1947 do Ameriky, tak jsem dneska mohl být americký plukovník v důchodu. Kdybych, kdyby jsme utekli v 68. do Německa, tak jsem dneska mohl být německý plukovník v důchodu a to by bylo úplně o něčem jiném. Či já tam mám dneska známé a vím, jak ti lidé žili, jak ti lidé žijou, to je prostě o něčem úplně jiné. O to je ale velmi konzumní pohled, tam není žádná idea v tom. No, tak já jsem nikdy na ty ideje moc ne nebyl. Já jsem se snažil, pokud možno, řešit vždycky věci na základě logiky, samozřejmě to vyspívalo, že když jsem byl malý kluk, tak to s tou logikou nebylo tak slavné, ale vzhledem k tomu, že otec byl člověk cestovalý, on vlastně dělal svého času i šéfa obchodní oddělení Africké úbati, pracoval na několika ambasádách za vlastně mezi válečné republiky, ovládal 12 jazyků, takže on měl poměrně široký rozhled po světě a samozřejmě, samozřejmě tedy od něho se taky člověk co dozvěděl, takže jsem se ho mohl ptát na různé otázky. No a už to, že on vlastně odmítl vstoupit do strany, přestože tam měl hodně známých z 20. let, který tu stranu zakládali v Plzni, že táta byl plzeňák a tudíž, jak říkám, on znal osobně i Fučíka znal i další a tito lidé za ním vlastně v 48. několikrát byli a on je několikrát odmítl, takže už to o sobě byl takový varovný signál, že všechno asi v pořádku nebude, protože táta to byl prostě člověk, bývalých časů. Rodina se vypracovala z ničeho téměř a jako byl to skutečně velice čestný člověk a gentleman a to byla prostě pro mě opravdu taková zarážející informace, když teda on ne, tak určitě k tomu má důvod. A otázka, ještě jedna, zmiňoval jste se o své mamince, že byla věřící, katoličkou. A vy sám jste pokřtěný nebo jste věřící? Ne? Já jsem křtěný běžmovaný katolík, ale nepraktikující, když bych to řekl přesně. Nicméně skutečně jako já jsem svého času i chodil zvonit a tak dále a Strávil jsem dlouhé debaty na různá témata z tohoto hlediska, což bylo někdy docela problém, protože už jsem byl přece trošku načatý tou ideologií před listopadovou, ale nicméně jako v řadě věcí to náboženství má řadu kladů pokud se samozřejmě bere vážně, pokud se nebere fanaticky a nevede k zločinům, jako dneska třeba v islámském státě. Že? Já jsem se dokonce shodl i s muslimy v Kuwaitu velmi dobře, tam jsem se dostal i do předních rodin a měli jsme velmi dobré vztahy, ale to byly úplně jiní lidé, než jsou nějací ti islámští teroristi. Takže já v náboženství nemůžu říct, že bych tě uměl vyloženě záporný vztah. Jak to říkám, jsem nepraktikující, to znamená, že dneska do kostela chodím spíš jako turista. Historie vojenských rozvědek je zahalená do nejrůznějších mýtů a skázek. Měli samozřejmě i různou pověst. Někdy byly navíc provázané s cizími mocnostmi. Za první republiky to byla, mám pocit, převážně Francie, později to byla Británie, myslím tím protektorát, samozřejmě i Sovětský svaz a po vlastně druhé světové válce to pokračovalo dál. Slyšel jsem dokonce i takovou zkazku, snad je pravdivá, těžko říci, si, nedovedu to posoudit, že po převratu v roce 89 se odehrál v parlamentu tehdejším Československé republiky takový, takový proces, kdy vystoupil nejmenovaný poslanec s dotazem, nebo s návrhem, zda by ti, kteří jsou vázáni různými akty smluvními ke službám zpravodajských služeb zahraničních mocností, zdali by tuto věc uveřejnili, aby se vyčistil teda, řekněme, stůl pomyslně, s tím, že na tom nevidí nic špatného, protože přece oni se zavázeli k té činnosti z důvodu, Boje proti něčemu, co se považovalo za nepřítel, třeba ideologický a tak dále. Tehdy prý v parlamentu se jednalo o necelých nějak 30 osob, nepřihlásil se nikdo, ví se dodnes, kteří lidé to prý byli. Já tím jenom chci říci, že pohled na spravodajství, vojenské spravodajství, nakonec i, teda i to civilní spravodajství, je řekl bych hodně rozporuplný. Dostáváme se pak do situace, že už to není o James Bondovi, který líbá ženy a, a dokáže lítat i bez letadla a pije to protřepané, nemíchané a tak dále. Ale bavíme se spíš o lidech, kteří jsou pravděpodobně zaměřeni na něco jiného. To znamená, otázka zní na co a jestli to, na co jsou tito, nebo na co byli tito lidé, a ono no, asi ne byli, ale i jsou <laughs> zaměření, zda to právě ovlivňovalo a ovlivňuje a pravděpodobně ovlivňovat bude úroveň spravodajských služeb obecně v České republice, v současné České republice, protože na mne jako lajka z toho dopadá trošku depka, že nemáme konzistentní spravodajské služby, nemáme jejich konzistentní historii, a tím pádem máme i problém mít partnery kvalitní, kvalifikované a tak dále a tak dále. No, to je obrovská délka té otázky. Já bych to řekl asi takto. Ta konzistentnost, nekonzistentnost je poměrně zvláštní. Protože v předlistopadovém režimu vlastně existovalo velmi mnoho lidí, kteří pracovali pro sovětskou KGB. Jednalo se v podstatě o studenty sovětských škol, české studenty sovětských škol, kteří tady pro ní pracovali, no a potom se jednalo o další osoby, které byly nějakým způsobem vybrané. Sovětské spravodajské služby se nesměly u nás sledovat, co já vím, nemohu to doložit, ale takovou jsem měl informaci. Stejnou situaci máme dneska, současné naše spravodajské bezpečnostní služby nemohou na základě bilaterální dohody sledovat CIA, která si tady u nás také dělá, co chce, jako kdysi KGB. To je první věc. Takže my tady máme pravděpodobně velké množství více či méně činných agentů FSB která je samozřejmě neprozradí. To je jedna věc. Druhá věc, kontinuita, takže tím je dána i ta určitá kontinuita. Samozřejmě byli tady agenti západních zpravodajských služeb, mezi nimi byla patrně i část dizidentů, Řekněme těch výše postavených, ale těch nebylo tolik, protože podle mého názoru kontarozvědná činnost byla poměrně ostrá tím, že byly relativně uzavřené hranice, pohyb osob minimální. Tak samozřejmě tady západní služby měly, kus, měly poměrně složitou situaci v získávání agentů. Co se týče, řekněme, toho, že měli se prozradit. No samozřejmě to se nestalo, protože to nikdo nepro, jak si se nepoklubí tím, že pracoval v tomto oboru. To je záležitost velmi nebezpečná, která může v některých zemích, mluvím teda o naší, ale v podstatě znamenat popravu a likvidaci celé rodiny. To se stalo vlastně v 90. letech, kdy teda podle mých informací Jan Ruml vlastně předal seznamy spolupracovníků naší rozvědky v zahraničí spojeným státům a ty to bohužel v některých případech pustili do různých islámských zemích a tam došlo k masakru. Kdo se v podstatě nepřidal nebo kdo na koho už bylo namířeno, tak dopadlo špatně. Takže to se nedělá, něco takové udělali v podstatě svého času akorát v určité míře Hitler a Stalin, že pustili svoji rozvědku nepříteli. Tak to je další věc. Potom bychom mohli, řekněme, já tedy navíc bych doplnil ještě, že já teda nejsem opaku, že jsem nebyl příslušníkem rozvědky. No a potom je tady otázka, že další, že vlastně rozvědka byla výjimutá z osob postižených ústračním zákonem, protože velké množství pracovníků, jak civilní, tak vojenské rozvědky, pracovalo pro STB a nebo VKR a tudíž by měli spadnout do ústračního zákona. A k tomu bych doplnil ještě jednu věc, že vlastně skupiny expertů z státní bezpečnosti, které pracovaly pod hradem v domě, který vlastně nebyl tehdy ani na plánu Prahy, tak z těch poměrně hodně odešlo do Spojených států a v současné době pracuje, pracuje, pro americkou vládu, takže to už to samo o sobě ukazuje, jak je komický lustrační zákon. Protože na jedné straně tedy kádroví pracovníci státní bezpečnosti pracují pro, řekněme, spojeneckou vládu a jejich podřízení, vlastně, kteří pro ně pracovali v některých případech i z donucení, tak ti jsou za to tež pro následování třeba. A konzistence která, jak jsem navrhoval, že není, tak podle vás konsistence zpravodajských služeb, ta historická, je, není, jak to zní? Já jsem toho názoru, že tím, že zpravodajci byli vyviněni z Lustračního zákona, takže nějaká konzistence s předlistopadovou službou je, ale bylo to poměrně hodně nabourané, protože řada lidí musela odejít, řada lidí emigrovala dokonce zůstala v zahraničí, takže z tohoto hlediska to bude, řekněme, dílčí problém. Nechci říct jako zásadní, ale dílčí problém a jako v širší míře asi bych se k tomu nemohl odborně vyjádřit. Nerad bych se dostal v oblasti spekulací. Zmiňoval jste, že vy jste nepracoval v rozvědce, zúrazněval jste to, já to samozřejmě beru na vědomí. Nicméně máte možnost nahlížet na kvalitu erudici, kvantitu, toho, co ta služba poskytovala Českému státu. Jaká byla úroveň? My jsme vlastně byli pracoviště, které bylo rozvědkou přímo nenáviděné, protože my jsme vlastně pracovali s oficiálními zdroji, které jsme vyhodnocovali a vzhledem k tomu, že na našem pracovišti byli špičkoví analytici, tak se odváděla výborná práce, aspoň tak to bylo pracoviště hodnoceno, naše výstupy, které měly formy většinou tištěných publikací, si generálové schovávali do trezoru, aby mohli teda se předvádět před nadřízenými. A díky tomu bylo pracoviště podporované. My jsme měli obrovský přísun třeba zahraničí literatury, který není ani dneska dokonce. A díky tomu jsme získávali slušný rozhled a v několika případech došlo k tomu, že jsme dostali k vyhodnocení některé produkty, které vytvářela rozvědka a musím říct, že jako místy to bylo za ty peníze, co se do ní investovalo, dost ubohé. A v porovnání s dneškem? Já výstupy dnešní rozvědky neznám. <laughs> Určitě? Určitě. <laughs> Lustrace v nějaké formě probíhaly vždy a všude. Nejenom v České republice, ale všude, prostě naprosto všude. Každá nově nastupující mocenská skupina měla snahu selektovat lidi v systému. Ty lustrace k tomu byly ideálním nástrojem. Z toho samozřejmě pak plyné podezření, že ten nástroj může být i zneužíván a projevuje se to pak tím, že jsou tam Řekněme výstupy v podobě lidí, kteří jsou označeni jako nevhodní a lidí, kteří jsou označeni jako vhodní. Řekl bych, že to je model rovný a ještě rovnější a, a tak dále. Lustrační zákon v nějaké podobě, mám pocit, platí dodnes v České republice. Je pravda, že historická zkušenost řekněme tady našeho jakoby, životního prostoru je, s lustracemi je docela bohatá za posledních, řekněme, 70-80 let. Těch lustrací, v úvozovkách lustrací proběhla opravdu celá řada, některé z nich byly i velmi krvavé. Vy sám se díváte na lustrace, tedy jak? Já jsem toho názoru, že první lustrace jsme zažili po bitvě na Bílé hoře. Takže to byly náboženské lustrace, a vlastně následoval největší odliv obyvatelstva z procentuálního hlediska za celou dobu naší historie. To je první věc. Většina těch lidí tedy odešla do Saska. E, tam byl vlastně základem tedy přístup náboženský. Dneska se nám to může zdát úplně bláznivé, že se tedy katolíci a protestanti nenáviděli takovýmto způsobem, ale prostě je to realita. Další lustrace byly vlastně po roce 1918 a byly velmi mírné. V podstatě k postihu téměř nedocházelo a k propouštění téměř také ne, protože prezident Masaryk a další vedoucí tehdy představitelé si uvědomili, že potřebují odborníky. Takže zůstal dokonce i takový člověk, jako byl, jako byl komisař Olič, třeba známý rakouský, ano, jistě. Ten zůstal ve službě a poctivě sloužil republice. A po další lustrace vlastně jsme měli vlastně až už v 45. roce, kdy teda začalo pronásledování kolaborantů z Němci, zajímavé, je, že ani to nebylo vždy tak divoké a zvláště po roce 48 řada lidí, kteří spolupracovali s Němci a dokonce se podíleli na válečných zločinech, tak byla v tichosti převzata do služeb vlastně z komunistického režimu. Já bych uvedl jako zajímavost Williama Širokého, což byl Svého času dokonce předseda vlády, který aktivně spolupracoval jako komunista s Gestapem a dovedl na šibenici řadu svých soudruhů. Když se to pokusil vytáhnout na veřejnost, minister vnitra Barák, tak skončil v kriminále. Takže ono s těmi lustracemi je to různé. Řekl bych, že potom byl vlastně určitým způsobem jakési lustrace po roce 68, kdy to byla řekněme si to na rovinu, hrvačka u místa a vyřizovaly se osobní účty a v řadě případů existovaly naprosto nesmyslné, můžeme říct, idiotské postěji lidí kteří pak vytvořil vlastně základ takzvaného dizentu, nového dizentu, protože první dizent byl vlastně po roce 48. Že. No a vlastně ale nejhorší lustrace přišly po roce 89, kdy vlastně došlo k tomu, že tyto lustrace nebyly jako jediné opravdu plošné. Tam byly vlastně výmuti, výmuti vlastně většina lidí, kteří spolupracovala za státní bezpečnostní a vojenskou kontrarozvědkou, byly z nich výmuti. Počínaje tedy příslušníky rozvědky, kádrovými, Můžeme pokračovat vlastně všemi důvěrníky, kterých bylo víc než tzv. agentů nebo jak já říkám, spolupracovníků. Minula vlastně převážnou většinu milicionářů, jejich seznamy zmizely, a minula samozřejmě všechny lidi, kteří spolupracovali bez vazební, vazebního vztahu, to znamená nomenklaturní kádry, které se nesměly uvádět vlastně a nesměly se zařazovat. Do, do svazků. Tudíž v některých případech, což jsem také uváděl, na nové republice, docházelo k tomu, že vlastně lidé, kteří pracovali pro státní bezpečnost a vojenskou rozvědku vlastně podepisovali hlášení za někoho jiného. Já mám dojem, že mám taky jeden takový případ na krku. Takže když to tak řekneme, tak vlastně většina, většina aktivních spolupracovníků nemluvě teda samozřejmě o spolupracovnících KGB, jak se již uváděl, tedy studenty sovětských škol a podobně, které dneska najdeme i v Bruselu, tak vlastně se dostala mimo lustrační zákon. Takže problém lustračního zákona je především v tom, že je nespravedlivý. Nespravedlivý pravděpodobně není žádný zákon, protože je nad spravedlností. <laughs> zákon nemůže být nad spravedlností. Mě to tak někdy připadá. To je u nás, no. to je česká realita. <laughs> v, každém, v, každém, případě je to soud nějaký, který má svoje důsledky a dopady. Není to soud. Myslím, ilustrace, no. že to je soud někoho nad někým. Nemyslím, že proběhne regulérní soud. Tak, to bych to, tak bych to opravil, tedy, nebo podrobně objasnil, jak to myslím. Ten soud aplikuje kdo? To je právě problém, protože tady se vytvořil zákon, který je a priori nespravedlivý, který někoho postihuje plošně, bez toho, že by mu byla vlastně prokázána vina. A, ten, a výsledek to, tohoto právního paskvilu, tady žije 25 let. Téměř tedy 25 let, abych byl přesný. A to je samo o sobě fakt, který z naší republiky dělá stát, který není právním státem, protože uvědomte si, co byly plošné postihy. To byl holokaust. Ku příkladu zní to drsně, ale je to tak. Tam byli v podstatě odsouzení lidé, k sociální nebo i fyzické likvidaci na základě jakého si měřítka. Ti lidé nic neudělali. Když se podíváte na to, co zbylo s, vlastně ve svazcích VKR a STB, z těch 85 tisíc lidí, reálně jich bylo asi 250 tisíc, no tak zjistíte, že v řadě případů, když půjdete do hloubky, že jim vůbec nemůžete prokázat, že někomu uplížili. Já mohu v klidu prohlásit, že neexistuje člověk, kterého bych poškodil z politických důvodů? A pokud ano, tak proč se ještě neobjevil? A proč ho moji kritici někde nevytáhli na světlo? Protože ho nenajdou. Tam se pravděpodobně můžeme otočit směrem k ideologii. To znamená, že to je trestání za to, že někteří lidé, například i vy, jste spolupracovali s režimem. Proti kterému nyní řada lidí dodnes vystupuje s tím, že ten režim byl zločinný a označují ho jako za neprávní a tak dále. O tom bychom se samozřejmě mohli bavit, to by byla asi úplně speciální debata, zda to bylo nebo nebylo právní. Nicméně aplikace lustrací dodnes funguje tím způsobem, jak jste to tady popsal, že dojde k označení někoho, že byl spolupracovník. A už se vlastně neřeší, co přesně udělal. Chápu to tak správně? Naprosto, no, přesně tak. Tím jsme se právě dostali mimo civilizovaný svět, protože třeba v Německu v 90. letech vyřešil pastor Gauck, dnešní prezident v rámci Gaukova instituců problém s bývalou štázy, což byla v podstatě nejlepší pracoviště tohoto typu v rámci bývalé varšavské smlouvy, že skutečně prověřili osobně všechny agenty a rozdělili je do skupin, jestli teda jsou něčím vyni nebo ne. A zjistilo se, že značná část z nich vlastně nikomu neublížila. A kromě toho dokonce jeden z těchto agentů bývalých štází se stal i zemským prezidentem. A toto přesně u nás není. U nás nebyla vůle spravedlivým a právním způsobem tuto otázku vyřešit. Takže my jsme skutečně z tohoto hlediska necivilizovaný stát, který je mimo spravedlnost a v podstatě je mimo právo. O tom Německu je to o to zajímavější asi informace, že Štázy je považovaná i dnes z historického hlediska za kvalifikovanější a výkonnější tajnou službu než byla STB. STB mám pocit, že snad dokonce měla být i podřízena v řadě kaus a v řadě případů štázy. Proč po převratu v roce 1989 si z toho německého postupu nevzali čeští vůdcové příklad? To je zcela logické, protože první řadě to vyhovovalo sovětské KGB nebo dnešní FSB, protože tady nezůstaly kompletní seznamy. Vlastně, jak jsem řekl, řada osob byla vyviněna u řadě z nich, vlastně ze zákona, jak říkám, rozvědka, důvěrníci a tak dále. U řady dalších osob zmizely materiály, ty zmizely v 90. letech. To znamená, že byly odcizeny, zlikvidovány vlastně s tichým souhlasem ministra vnitra a dalších lidí, kteří to mohli ovlivnit. No a kompletní seznamy má vlastně dnes pouze FSB v Moskvě a tam jsou vlastně všichni a díky tomu ona je může ovládat. Lidi jako jsem já, ti jsou neovládnutelní, protože o nás to všichni ví, seznamy byly zveřejněny, i když se nikdo nestaral tedy o tom, co kdo konkrétně udělal a neudělal, ale prostě mě nelze vydírat, podívej se, my na tebe prozradíme to, co si všichni můžou najít na internetu. Ale ty, o kterých to není v těch zbytcích seznamů upravených, No tak ty samozřejmě lze vydírat skvěle, no tak kompletní materiály má FSB, no a relativně kompletní materiály v porovnání se současnými má CIA, která je dostala od našich vlastně politických představitelů, od některých pracovníků STB a VKR, který je předali. Díky tomu oni se vlastně dostali z problému a jak jsem uváděl, někteří z nich pracují dodnes pro americkou vládu. Vy tady narážíte na jeden základní problém, který se dá nahlížet tím způsobem, že svazky, pokud to říkám správně, nejsem odborník, tak mě odpustte případně pojmové nedostatky. Takže svazky určitých osob, zájmových osob a tak dále, nebo osob, které byly evidované, byly upravené někdy i velmi důkladně. Došlo takzvaným, teď nevím, jak se to říká, jestli k výmazům, nebo... Nebyly vytrhány, buď zmizely celé svazky, nebo jsou tam prázdné desky. To byly třeba většina dizidentů, kteří pracovali pro státní bezpečnost. A to probíhalo někdy kolem už roku 86, kdy ten proces, mám pocit, nějak začal, co jsem se o to zajímal, laicky a byl dokončen teda po převratu. To, co jste řekl, že ty svazky jsou nyní, ty důležité svazky jsou nyní, předpokládám v Moskvě nebo někde jinde, že má v ruce teda ruská FSB, tak ty mizely ale už před převratem v roce 1989, až po něm. Ty byly odvezeny z Brna po roce 1989, tehdy bylo velké show, se předvádělo. Kolem tam bylo vlastně jedno z velitelství v Brně a archivy a tam se předvádělo velké show pro veřejnost, kde se pálili papíry a filmy za, za zdmy. Tam se seběhli všichni novinhaři a v té době odjelo několik tater do Milovic, kde je naložili do sovětských transportních letounů a odfičeli do Moskvy. Konkrétní datum si vybavíte? Když byste si našel, jestli existují záznamy z televize, tehdy to vysílali, jak tam pobíhali redaktoři a novináři a rýpali se tam klacky v těch hromadách relativně bez bezcených papírů a filmů, tak byste to za měl téměř přesně. No ale ti uh, tehdejší ještě sovětští uh, vojáci, důstojníci a zpravodajci a diplomaté a nevím, kdo všeho se té akci tehdy zúčastnil, tak oni by to ale nemohli udělat přece bez koordinace s českou stranou. Samozřejmě. A kdo to koordinoval? No musíte si uvědomit, to já nevím, kdo to koordinoval detailně, tak přesně nejsem informován. Ale nicméně si uvědomte, že řada politiků, kteří do současnosti sedí na špičkových pozicích v naší zemi, má máslo na hlavě a samozřejmě podpořili to, aby materiály zmizely. Jinak by na tom byli stejně jako já. <laughs> Z toho bohužel pro mě opět jako lajka připomínám, vyplývá nebo by mohlo plynout lehce konspirativní teoretizování, že šlo teda o jakýsi řízený proces, myslím tím převrat, a nešlo o nic jiného, než jenom o předání teda mocenské agendy nějaké konkrétní skupině. Nedovedu si představit, že by to bylo řízené takzvaně po telefonu nebo osobně, myslím si, že aspoň tak, jak to na mě působí zpětně, že zavládla jistá míra chaosu a střetly se zde teda dva zájmy, konkrétně americký a tehdy sovětský ještě. A jak se zdá, viditelně zvítězil zájem americký, ale z toho, co tady říkáte vy, tak to tak asi úplně není pravda. Jak tomu mám vlastně rozumět? Takhle, když bych to řekl úplně na rovinu, řekněme to asi tak. Gorbačov a Spol prodali sovětský svaz, nebo se snažili, pak to bylo vidět za Jelcina, kdy teda sovětských svaz málem ukrajinizoval do současné podoby Ukrajiny. No a naše reprezentace politická se dostala do situace, že Gorbačov ji odmítl podpořit, to jsou nakonec známá fakta, a na druhé straně řada z nich již tehdy se připravovala na to, že moc prostě prodá. Řekněme si to na rovinu, strany Národní fronty vedené KSČ v podstatě udělali to, že prodali svou zem, svoje voliče a svoje občany, udrželi si pozice, beztrestnost a výsledek je takový, jaký je a do, rámce, do tohoto rámce zapadla v podstatě i komedie s agenty a s zákonem, kde vlastně ve svazcích zůstali jako rati nejméně důležití a nejméně zajímaví. Zatímco ti ostatní jsou dneska skladováni jak tedy v Moskvě, tak v Lengli a ti jsou vlastně řízeni podle určitých zájmů, takže ono to nebylo vyloženě sovětský svaz proti proti spojeným státům. To už nebyl sovětský svaz v podstatě za Gorbačova, to už se ten sovětský svaz rozpadal a tam byly vlastně zájmy lidí, které jsou stejné, jako byly zájmy vlastně některých šéfů bývalé KSČ, to znamená, že to byli lidé, kteří, když to řeknu úplně zprostě, měli plnou hubu socialismu a na druhé straně si ale chtěli žít jako kapitalisti. No ale vy jste řekl, že svazky jsou i v Langley. Jak se tam mohli dostat, když tady američané tehdy ještě neměli možnosti, které tady měla? Od roku 1990 tady měli otevřené dveře, tam nejsou originály, tam jsou kopie. Jakože se udělala někdy nějaká burza, tam si to předávali? Nebo... Ne, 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 ne. Uvědomte si, že v roce 1990 došlo k politickým změnám takového charakteru, že sovětský svaz nebo tedy jeho zbytky se stal naším nepřátelem, hlavním spojencem byly Spojené státy. No a Spojeným státům v podstatě naše politické vedení předalo veškeré informace. To znamená i materiály o rozvědce, materiál kompletní vlastně tedy ty zbytky se z, svazků státní bezpečnosti a vojenské kontroly Na tom se aktivně podíleli někteří lidé z vedení státní bezpečnosti. A když se tedy vrátím k německé štáze a k tomu, jakým způsobem po převratu v Německu situaci teda řešil ten Gauckův ústav, jak jste říkal, kdy to rozdělil do těch, do těch kategorií, myslím tří, jste zmínil, tak Německo si s touto situací poradilo jak? No, Německo nemuselo nikomu otročit, přestože v podstatě v mnoha případech funguje jako americká kolonie, ale Německo je dostatečně velký stát a dostatečně ekonomicky schopný že se zaprvé dohodlo se sovětským svazem, který vlastně povolil spojení Německa, kdy on to povolit nemusel, to je taky známá věc za určité ústupky. Ale především Němci si hlídali svoje, stejně jako Slováci po rozdělení republiky si hlídali svoje, už taky před řádkou zrušili lustrační zákon, protože zjistili, že je to nesmysl kterým rozbí, rozbí společnost a dokonce je ekonomicky poškozuje. No, Němci na to přišli dávno, takže udělali, vlastně, oni udělali dva základní kroky, což byl trojhand, což bylo vlastně znárodnění východu německého hospodářství. Tam se rozkradly tedy miliardy marek, což vám řeknou Němci. No a potom teda řešili otázku štázy tím, že ji vyřešili. Agenti vlastně byli známí, agenti byli prověřeni, tak odpadly problémy s výrobou různých kaus, typu řekněme pana Babiše, který nikomu nevadil 5, 24 let a najednou se na něj vytáhli na Slovensku, nějaké papíry, že byl nebyl nakone, a pak se konal soud vlastně v zemi, kde ústrační zákon neexistuje. Takže to je přesně ukázka komedianství, který, které vlastně je vlastně výsledkem ústračního zákona. No... Řekněme, komunisté nevládli jenom v Německu a jenom v Československu, vládli v Polsku, Maďarsku, Rumunsku a dále a dále. Máte představu, jak to probíhalo ještě v těch ostatních zemích východního bloku? Nevím. Nevím. Já jsem se o Poláky, Maďary, Rumuny moc nezajímal. V Polsku mám známé spíš z vojensko-odborného hlediska, ale to jsou lidé z polistopadové období. Polsko je samo sobě trošku zvláštní zem, která má jinou historii, jiný přístup lidí, že bylo tam daleko řekněme více lidí religiozních a tak dále. Takže já nejsem schopen se k tomu nějak zvlášť vyjádřit. Udávám, udáváš, udáváme. Není stigmatem práce pro tajné služby jakási náplast pro hledače morálky v českých zemích, kde slovo udavač má předlouhou a bohatou tradici? Slouhoudovač má tradici všude. Záleží na tom, kdo co a proč udává. Já jsem byl svého času ve Spojených státech, byl jsem na velitelství tamní policie v New Yorku a tam měli takovou mapu a na ní měli procenta. A já jsem samozřejmě vznesl dotaz, co ta procenta znamenají v těch distriktech. No a zjistil jsem, že oni za 20 let snížili kriminalitu v New Yorku zhruba o 70%. U nás byl vývoj přesně opačný. Za posledních 20 let nám vzrostla kriminalita asi trojnásobně, ekonomická asi stonásobně a drogová ta je neměřitelná. Tak, a jedním z důvodů bylo to, že spolupracují občané. To znamená občané, když vidí, že někdo krade auto, že někdo dělá s prominutím nepořádek, opíjí se na ulici, nebo z někoho přepadne, nebo i že třeba má podivné ekonomické chování, no tak zvednou telefon a zavolají policii. U nás, když to udělají, tak budou označeni za, za špinavé práskače. To je první věc. Druhá věc, v naší republice jsme si vytvořili takový syndrom vlastně díky tomu, že tady se bylo velmi rozšířené udávání za druhé světové války ve prospěch Němců. Dokonce tady lidé dostávali možnost ve 40. letech studovat v Německu. Vznikl tady problém spolupráce tedy s německými tajnými službami, především s gestapem a s SD. A to se promítlo do poválečného vývoje a vznikl z toho určitý morální problém. A ti, co vlastně tento problém měli, stejně jako v řadě jiných evropských zemí upozorňuji, tak se z toho chtěli dostat a vzniklo kolem toho vlastně velké show mediální kolikrát, v některých případech oprávněné, v některých nikoli. E, obecně bych řekl, já jsem nepracoval pro státní bezpečnost, ale vojenskou kontrarozvědku, která měla 4700 spolupracovníků státní bezpečnosti, jich měla 70 000. E, k tomu bych doplnil další věc. V podstatě každý voják, ať už z povolání nebo základní služby, dneska už máme tady jenom vojáky s povoláním, takzvané profesionály, je povinen hlásit každé porušení zákona. To je jeho služební povinnost. Takže v podstatě to, co jsem dělal já, byla jenom služební povinnost doplněná podpisem. A, a jedná se ať o kriminální delikty, ať o politické delikty. Pokud by v současné době voják nenahlásil, že ho třeba kontaktoval, já nevím, člen islámského státu, no tak se vystavuje vystavuje stíhání, patrně propuštění a tak dále. A když to nahlásí, bude to udavač. Jan Čulík. Britské listy, tak samozřejmě jsem i já o to zavadil. Navrhuje, aby se u každého vašeho díla uvádělo, že se jedná o udavače STB. Jan Šulík pracuje a žije na střídačku v Británii a v České republice. Má projekt Britské listy, kde se vyjadřuje nejenom on, ale řada jiných autorů k dění, jak v České republice, tak v zahraničí. Ten list má poměrně velkou čtenost, nebo měl. Myslím si, že od jisté doby ta čtenost do jisté míry teda klesla. A důvody ponechám, ať si je divák najde sám nebo domyslí sám. Jeho soud je velice příkrý a řekl bych, zase jsme zpátky u těch stigmat, takovýto značkování, nálepkování, ty seš takový a já chci, aby to všichni věděli, nechápu jednu věc. Kde podle vás Jan Šulík na toto bere právo, podle jakého klíče k tomu on podle vás přistupuje, jak si vykládáte jeho postup, co tím podle vás vlastně sleduje a proč to dělá? Tak řekl bych, že pokles čtenosti takzvaných britských listů, protože chudák Británie, ta byla vždycky, řekněme, symbolem solidnosti a podle mého názoru britské listy tímto symbolem nejsou. Především změnil relativně slušný a řekněme úspěšný web na web politické propagandy, jehož úroveň klesá odborná. K tomu bych doplnil, že Jan Čulík se kdysi předváděl jako levičák a socialista, dneska se předvádí jako něco úplně jiného. Takže to jsme u další otázky. Proč zrovna pan Čulík a proč? Za třetí, já jsem klidně pro, ať se u každého napíše, co dělal a co nedělal, a, ale v tom případě, ať se to píše u každého. A museli bychom začít tedy s korumpovanými politiky, různými úplatkáři, eh, dalšími a dalšími spolupracovníky STB a VKR, kteří působí na politické scéně různými amorálními projevy lidmi, kteří se projevili jako třeba rasisté a tak dále. Prosím, já jsem pro, ale nejenom, že to bude jenom kolér. To bych řekl, že pan Čulík to má nějaké pomíchané. A on uvedl konkrétně, z jakého důvodu teda chce, abyste byl označován jako udavač. On napsal konkrétně, jestli jste někoho udal, nebo komu jste konkrétně a jak ublížil. Já vás nepotěším, já britské listy nepovažuji za kvalitní, kvalitní zdroj informací, takže já je nečtu. Já jsem se to rozvěděl v podstatě náhodou od svých známých, stejně jako kdysi o výpadu Echo24 proti mě. Já prostě tyto dva, tyto dva weby nesleduju, protože je považuji za nesolidní, že to jsou propagandistická centra, která jsou někým placená, řekněme si, na rovinu, z čeho pan Čulík žije, z čeho to vlastně živí ten svůj ten svůj produkt a tak dále. To je asi dost zásadní otázka. To bych, kdyby byl člen, řekněme, americký občan a něco takového to provozoval, tak by patrně skončil ve vězení na základě zásahu FBI. Na britských listech, pokud si dobře pamatuji, je dlouhodobě zavěšován text s výzvou podpořte tento web, je tam uvedený. Uvedený, uvedené číslo účtu, mám pocit a tak dále a je tam myslím uvedená i částka, kolik se vybralo, teď nevím jestli za měsíc nebo za nějaké období. Takže minimálně v této rovině se snaží pan Čulík tu věc dělat transparentně. Vy se smějete, předpokládám, že byste chtěl asi naznačit, že je to hra nějaká, tak já se tedy zeptám. To, co tam podle vás pan Šulík má publikováno o tom, jak sbírá peníze, není pravda? Tak on musí v podstatě vytvářet nějakou legendu, protože když nebude mít oficiální zdroj peněz, tak bude ještě podezřelejší ale já jsem toho názoru, že ten hlavní zdroj peněz vidět není, anebo to, co tam přichází, je přefiltrováno přes nějakého oficiálního donora, ale ve skutečnosti základ těch peněz je úplně někde jinde. Protože takovýhle propagandistický web, jako jsou britské listy, by v podstatě většina lidí nepodpořila. To je v podstatě postaveno na základě toho, že tento web pracuje v něčím zájmu. Momentálně se zuřivě zastává islamizace naší republiky. Takže samozřejmě tam, když se podíváme, tak se můžeme podívat někam do reádu, podle mého názoru. Mm -hmm. Ten je mimo jiné kousek od Kuwaitu a. Tam jste říkal, že jste se seznámil s normálními muslimy. Ano, já jsem toho názoru, že máme v podstatě, řekněme, takové starší typy muslimů, kteří působí velmi rozumně a myslí velmi rozumně. Já jsem byl tak drzý, že jsem s nimi rozebíral třeba i Izrael a zjistil jsem s údivem, že mnoho myslících muslimů, když někdo neposlouchá, tak řeknou, že vlastně proti Izraeli a proti židům vlastně nic nemá, ale že je to bohužel oficiální doktrína kterou tam jako dodržují, ale jinak oni s nimi obchodují. Já jsem tam, řekněme, byli v kontaktu s nějakými Izraelci, kteří tam působili, když to řeknu zcela na rovinu. Ale to jsou ale lidé, kteří jsou úplně někde jinde, než dneska ta většina, nebo při stále přibývající množství muslimů, kteří se radikalizují v oblasti momentálně tedy Iráku, Sýrie, ale i některých dalších zemí, jako Mali a v Africe. No a to je úplně jiný islám. To už je prostě islám z doby, kdy prorok Mohamed ovládl Medínu. To znamená, že je to islám útočný, islám rasistický, islám nepřátelský, který v podstatě není ochoten normálním civilizovaným způsobem žít ve společnosti jiných náboženství nebo bezvěrců. No, přiznám se, že teď jste mluvil dle mého soudu spíš o Izraeli, ale ponechme to třeba na někdy jindy, na jinou uh, dotazníkovou metodu zpovídání hosta. Pokud byste souhlasil, tak se můžeme hned teď domluvit na Izraeli příště, na tak Palestině, na Blízkém východu. Velice rád vás vyspovídám. Uh, nyní zpět k věci. Uh, to znamená, že v České republice dnes tedy působí takzvaná NGOčka, která v podstatě, jakým si způsobem jsou ty používána k tomu, aby ovlivňovala veřejné mínění, aby vytvářela kauzy, nastalovala témata a tak dále. Musím se tedy zeptat přímo, existuje zde veřejně deklarovaná informace, že zde působí pro ruské weby, slovenský středoškolský učitel, jakýsi jméno si teď hned nevzpomenu, jich sepsal dohromady 42 a mezi ně nezařadil samozřejmě zmíněné britské listy, nezařadil mezi ně Echo 24 a tak dále. Tím chci jenom otevřít tu otázku, kterou vy jste načal v podstatě, kdo pro koho tady pracuje a kdo koho řídí a jestli tady nedochází opět k jakémusi střetu toho východu a západu na tom našem slavném českém území a jaký vliv tedy zde mají rusové přes své kanály a jaký vliv zde mají američané přes své kanály. No, já vás moc nepotěším. Já ruské weby vůbec nesleduju, protože předpokládám, Pardon, že... Pardon, promiňte, pro ruské. Ruské nebo pro ruské v podstatě podle z mého hlediska to samé. <laughs> jo, to znamená ruské či proruské weby, já je nesleduju. Asi vás to udiví, ale já vycházím z toho, že oni budou trošku ideologicky šmrcnuté nebo zájmově, takže já je nečtu. Já jsem na ně narazil v životě asi třikrát. Když jsem se na to podíval, no, tak jsem se na to podíval, ale já v podstatě sleduji pouze nezávislé západní weby. Jo. Takže z tohoto hlediska já nejsem schopen posoudit, kolik tady existuje pro ruských webů. Podle mě tedy ta čísla jsou nesmysl. Já si myslím, že tady hlavní tlak je ze strany teda zájmů Spojených států, který je nepřehlédnutelný v české televizi, která se změnila z informačního pracoviště na v podstatě propagandistické centrum. Je to smutný výsledek, už řekněme, televize placené ze státních peněz a řekněme o něco méně aktivní jsou z tohoto hlediska i ostatní televize. Do této oblasti už začíná se propadat i český rozhlas. No a samozřejmě pak jsou zde tedy weby. Podle mého názoru jsme skutečně v takzvané hybridní válce, která tady existuje už stovky let, jak jsem už taky kdysi psal, v podstatě je to válka dezinformací, lží a především zamlčování faktů. A to je podle mě daleko větší problém než to lhaní a překrucování, které nakonec inteligentní člověk dokáže v některých případech vysledovat, ale obrovský problém jak na české televizi, tak i jiných velkých sdělovacích prostředcích v novinách a některých webech, jako jsou třeba Britská listy nebo Echo 24, tak tam v podstatě se jedná o to zamlčování. Já jsem panu Čulíkovi nabídl stejné materiály, které zveřejnila Nová republika. Pan Čulík je odmítl, takže evidentně nemá zájem o vyvážených, vyvážené informace, vytváří jednostrané informace v něčím zájmu. To je Echo 24, těm jsem ty materiály nabídl, také odmítli. Opět jsme u toho, když se jedná útoky na mne, tak ano, všechno je možné. Ve chvíli, kdy se k ním vyjádřím, už je to nezajímá. Takže to jsou, přes, to jsou přesně výsledky propagační kampaně a Tyto, řekněme, servery nebo informační, nebo spíš dneska propagandistická pracoviště, evidentně nesledují, nesledují informace, řekněme, objektivního charakteru, ale skutečně provádějí propagandu, jako udělal kdysi Goebbels, jako tady dělali vlastně politruci v předlistoparém období, což je smutný výsledek, který 25 let budování demokracie. A pokud zneužiju situace a uh, řeknu, Přijal byste pozvání do debatního klubu, kam bych pozval vás a Jana Čulíka a, tématem debaty by bylo, co se mezi vámi stalo nebo o co mezi vámi jde? Já nevím, protože já, pro mě pan Čulík je docela normální skorumpovaný novinář, který pracuje v něčím zájmu. Bavit se s ním můžu, já jsem mu nabídl, byť i jen tedy, aby zveřejnil můj názor, neudělal to, co s takovým člověkem. To je stejné jako ten politru, který si odmítl, nebo teda kádrová, který si řekl matce, že teda mohu studovat jedině, když budou členové rodiny v KSČ. Jsme se nezměnili, prostě pan Čulík patří do této kategorie. Takže? Takže mně je to skutečně jedno, jestli se nebojí vystoupit, může, ale můj názor na ně je takový, jaký je, protože evidentně mu opravdu nejde. Dobře, on vystoupit musel, vy jste neřekl, zda byste vystoupil vy. Já bych vystoupil, já v tom nevidím problém. Já jsem šel k paní Drtinové, která byla na mě ostrá velmi, ale já jsem ocenil, že jako jediná s proměnutím neměla plné kalhoty, zatímco v české televizi, kde jsem měl asi 80 vystoupení, tak se báli na toto téma vůbec otevřít diskuzi a něco s tím udělat tom vidím velký rozdíl a tady vidíme také úroveň, tady řekněme informací, které jsou distribuovány naší veřejnosti. Jak se díváte, nebo či vnímáte současnou politickou a bezpečnostní situaci v České republice? Například v debatním klubu, kde vystoupili pan Randák s Baštou, došli k závěru, že tajné služby, bezpečnostní služby, spravodajské služby v České republice nefungují. se zde jsou, ale nefungují, nedělají to, co mají. Nicméně vás se tedy ptám v této souvislosti, o které se tady bavíme, Politická bezpečnostní situace České republiky je podle vás jaká? Jako prognostik, kdybyste si zahrál na takovéhoto člověka, co byste o tom řekl? Ano, když jsem zatím živil. <laughs> Ale e, takhle, já si netroufám hodnotit e, práci bezpečnostních složek, ať je to civilní nebo vojenská rozvědka. <hým> já tam v současnosti žádné přímé kontakty nemám. A neznám jejich výstupy, takže já nechci tady ze sebe dělat chytráka a pomlouvat, stejně jako nechci dělat chytráka a chválit. Nevím, opravdu nevím. E, podle mého názoru zásadní problém je v tom, že my jsme v pozici téměř kolonie, to znamená, že u nás operují vše možné cizí rozvědky, proti nim se vlastně nesmí pracovat, takže my ani nevíme, co se u nás děje. To je první věc. Druhá věc, což je v odborných kruzích známé, my jsme vlastně závislí na tom, co nám řekne velký bratr ze Spojených států. To znamená, že vlastně tomu se podřizujeme, většinou je to cestou na to. Tedy. A díky tomu je těžké mluvit vůbec o jakési samostatnosti. A nemáme-li samostatnost, no tak nemůžeme mluvit ani o bezpečnosti. No, to není dobrá prognóza. Je to logická úvaha. <laughs> Pouze. No dobře, no a jakou to má perspektivu, takovýto základ? Já jsem toho názoru, že pokud se u nás nenaučí lidé to základní, co se tady budovalo tisíce let. To znamená, že bychom měli především hájit vlastní zájmy a někomu neustále nepodlézat, tak skutečně skončíme jako kolonie. Doslova a do písmené kolonie levních pracovních sil, s kterými si tady bude mávat v podstatě kde kdo z ciziny, jak bude chtít podle zhora ustanovených, řekněme, náčelníků domorodých, tak, jak když si prodávali svoje Občany nebo kmenové příslušníky kdysi v Africe za pár rezavých pušek a korálků, Angličanům, Američanům a dalším, kteří z nich pak dělali otroky. Vy jste zažil dobu, kdy naše země byla ve Varšavském paktu. To znamená, země východního bloku tvořily jakousi vojenskou organizaci, která měla ve štítu obranu před imperialistickým západem, pokud to teda říkám správně. Na druhé straně stálo NATO, které zase tvořilo to samé, akorát se západními strukturami s tím, že tam dominantním hráčem byl, byly Spojené státy americké. Já se jenom ptám nyní, kdy víme, že Varšavská smlouva již poměrně dlouhou dobu neexistuje a neuskutečnili si vlastně žádné jiné obrané pakty východního bloku existuje pouze nyní Rusko a Západ a pak řekněme země střední a východní Evropy, které nějakým způsobem kooperují z NATO, řekl bych lépe nyní, již jsou součástí NATO nebo mají být v brzké době součástí NATO. Mám tím na mysli Ukrajinu. Dostávám se k jádru věci a to je otázka, jak se mám dívat na tato vojenská uskupení s tím, že to jedno už neexistuje, tam podotýkám, že mám pocit, že měla být dohoda o tom, že na to také má přestat existovat, protože se něco takového objevilo, jakože si to někdo s někým řekl, ale k tomu se ještě určitě vyjádříte. A na to je v současné chvíli teda velice silným hráčem, který se cítí být ohrožován rozpínavým Ruskem, když to řeknu takhle. K tomu byste se mohl vyjádřit, jak? Tak, Varšavská smlouva je minulostí. Tento pakt v podstatě měl poměrně silnou pozici i ze světového hlediska. Ovšem z toho světového hlediska vlastně byl hlavním hráčem Sovětský svaz. Ostatní státy tam jenom tak lehce přihrávaly, což bylo třeba Německo nebo naše republika, která, které cvičily různé teroristy, ale jinak jsme neměli vojáky v zámoří. Varšavská smlouva je v podstatě téměř 25 let pryč, takže je zbytečné se o ní bavit. V současné době tady máme na to, které je v podstatě asi trojnásobně silnější než Rusko. A přesto tedy tvrdí, že je Ruskem ohroženo z vojenského hlediska je to pitomost. Jinak to nelze nazvat. Prostě nikdo nenapadne třikrát silnějšího protivníka s představou, že zvítězí dobře, můžeme si vzít jako teorii, že teda dojde k jaderné válce, na nás spadnou ruské rakety, na rusko-americké rakety, jaký bude výsledek, bude to vítězství Ruska. Co by Rusko získalo? Rozbitou vlastní zem, kde ještě mají haldu práce na tom, aby dotáhli vlastní životní úroveň trošku výše, získají rozbitou a jaderným spadem zamořenou Evropu. Kdo bude vítězem? Samozřejmě Čína, která nakonec obsadí všechno. Že to je první věc. A nebo to budou muslimové, kteří do té rozmlacené Evropy vyrazí z dola. Tak je jich dost. Takže v žádném případě Rusko nemá zájem na válce s NATO. A to ze dvou důvodů. Za prvé, protože je slabší vojensky, nepopiratelně, zhruba trojnásobně slabší. Jeho vyzbrojování má spoždění proti předpokládanému předpokládané potřebě zhruba 10 let. Takže to, co je dneska vydáváno za ruský militarismus, to je dohánění ztrát, ke kterým došlo někdy v 90. letech díky Gorbačovovi a Jelcinovi. A potom je to ekonomická stránka věci, to znamená, že pro Rusko je výhodné prodávat ropu, zemní plyn, případně nějaké suroviny, zlato, nevím, na co ještě si vzpomeneme, než válčit. Protože ono válkou nemůže nic získat. Ztratí trhy a bude mít e, ztráty. Válkou mohou získat jedině spojené státy, protože válka se povede na evropském území, to znamená, že na ně budou dopady podstatně slabší a v podstatě všechny problémy odnese právě Evropa a Rusko. Oni v podstatě přijdou jako bohatí strýcové nás zachraňovat e, po tom, co zbyde, co zbyde po válce problém Spojených států je v tom, že dneska už nechce být jejich kolonii ani Čína. No a tím pádem získávají v podstatě silný blok, to znamená Ruska s moderními technologiemi a obrovskými manévrovacími prostory a Číny, která se dneska těm technologiím začíná blížit a má obrovský počet lidí, které mohou bojově nasadit. No a pak jsou zde samozřejmě další státy, které Spojené státy také nemusí. Takže dneska se dostáváme do situace, že Evropa se dostává do vleku vlastně zastydlé americké studenoválečnické puberty, když bych to řekl, kdy neustále omílají hesla z 50. let, s kterými chtěli válčit proti Sovětskému svazu. Oni se vlastně v tomto vůbec nezměnili. A snaží se vlastně Sovětský svaz bývalý vlastně rozbít, což se jim z velké části podařilo. Rozdělit to na menší státy a ty postupně zabrat a udělat z nich něco takového, jako je dneska Ukrajina, což dneska je totálně kolonie Spojených států, která je vlastně ekonomicky zcela zhroucená. To je stát, který už zkrachoval. Kdyby americké korporace neskoupily část ukrajinského dluhu, tak Ukrajina neexistuje ekonomicky. A v podstatě Ukrajinci dali do zástavy nejen to zlato, co odvezl pan Jaceňůk, ale už také obrovské prostory na pěstování geneticky upravených potravin. Takže Ukrajina se vlastně mávajíce prapory s trojzubci a hákovými kříži propracovala do daleko horší pozice, než byla před několika lety. A to můžeme říct, že Ukrajina je typickou ukázkou toho, jak byl stát rozkraden bývalými komunistickými kádry. Protože když se na ně podíváte, na to jejich vedení, tak to jsou vlastně všechno bývalé nomenklaturní kádry počiné rokem 90-91, kdy se osamostatnili vlastně pod fukem ve spolupráci s Gorbačovem. No, ale nicméně připomínu tu otázku, jak se mám dívat na to, jako obraný pakt západní. Je to teda obraný pakt jako obraný pak se v poslední době neprojevo. Já jsem na tu dlouho věřil, protože jsem si říkal, ano, jsme tedy mezi, mezi silnými, je to dobré. Ale v současné situaci, kde na to vyloženě vyvíjí agresivní politiku proti Rusku, ať jsou to cvičení, o neustále opakovaná cvičení na ruských hranicích přelety, vytváření nepřátelské psychózy, e, řekněme, snaha o převraty politické v zemích na hranicích Ruska, tak se rozhodně na to jako, jako obraný pak nejeví. Můžeme do toho zahrnout i vojenskou podporu různým rebelům právě v zemích, odkud schází nejvíce muslimů, kteří pak směřují do Evropy? No, typickým příkladem je Čečensko. Tam vlastně byla silná podpora ze Saudské Arábie a ze Spojených států. No a nakonec se jim teda cárnáje a spol odvděčili atentátem v osnu. To je přesně to, co já říkám. Že politika Spojených států zamrzla někdy v roce 1950-51 v době korejské války a oni neustále vidí potřebu zničit Rusko doslova za každou cenu. Oni jsou dneska schopni podpořit pomalu sankce Evropské unie proti Izraeli jenom aby mohli podporovat muslimy a získali si mezi, mezi nimi podporu na válce proti Rusku. To se můžeme podívat už do 80. let. Obrovská podpora vlastně mujahedinů v Afganistánu. Rusové stavili v Afganistánu továrny, školy, nemocnice, mujahedin je bourali. Tak kdo byl vlastně civilizovaný a snažil se něco udělat pro ty Afgánce? Nakonec to byli rusové a s americkou pomocí se všechno toto ničilo dneska je Afganistán zaostalou zemí, která vede v produkci drog. Takže kde je to vítězství demokracie, pořádku lidských práv, z jejich šariou, z jejich uřezáváním nosů a podobně? Tam zvítězilo přesně zlo a středověk a dneska se to tež vlastně děje v Iráku a pomalu se snaží to tež zavést Sýrii. Podívejme se, jak dopadla Libie. Tam se všechny tyto státy se dostávají do toho nejhoršího islámského středověku, kdy vlastně i ti civilizovaní muslimové, když to tak nazvu, kteří překročili, řekněme, tu hranici toho středověku a mají úroveň, ty se tam mají špatně a jsou likvidováni. Takže americká politika v podstatě, ať už to byl Afganistán, do jisté míry Irák, ať je to Sýrie, je neustálou, ať to byla hlavně Jugoslávie, protože islamizace začala v Jugoslávii, v Bosně, jo, známý podvod kolem Srebrenice, kde bylo údajně povražděno Srby 7 tisíc muslimů, z těch se vlastně žádní nenašli. Tam si je, tam je postaven památník, který otvíral těm sedmi tisícům vyjmenovaných muslimů prezi, americký prezident Clinton a o dva roky později tři tisíce z těchto muslimů přišlo živých k volbám. A máme pár dnů před výročím Srebrenice. Jestli toto je normální a míromilovná politika, tak já tedy nevím, co si pod tím mám představit. Tím se dotýkáte ještě tématu, které můžeme řešit i jinde, ale tím je válečný tribunál v Hagu. A tak dále s tím souvisící tematika. No. Yes. Samozřejmě to je i ty, která byla vyloženě, téměř rasově srbská. To je jedna věc. A druhá věc je, že vlastně i slavná Karla de Ponteová, která se na zločinech, řekněme to, na rovinu tohoto tribunálu podílela a byla léta za ně oslavována, tak v poslední době najednou přiznává opak. Že tedy to tak až tak spravedlivé nebylo. Takže toto je prostě zasahování Spojených států do vlastně Evropy a především podpora islamizace, to je islámský stát Kosovo, na které už u zemí stojí dneska dvě americké základny, ať je to Bosna islamizovaná, kde se nenávidí vlastně Chorvati a muslimové, ať je to, jak jsem uváděl, Afganistán, ať je to Irák, ať je to Líbě, ať je to Sýrie. Ve všech případech Spojené státy podpořily agresivní skupiny islamistů. No, závěrem k tomuto tématu, se dá odhadnout vývoj situace, tedy, že na to se bude tak sednatě bránit, až rozpoutá válku nějakou větší? To je to, čeho se lze obávat, že skutečně Spojené státy chtějí využít za každou cenu situace, kdy Rusko je výrazně slabší a prostě se pokusí ten konflikt vyvolat skutečně za každou cenu. Ať už z území Ukrajiny nebo pobaltských zemí, podstatě můžeme, tady by se dala čekat klidně provokace, kterou kdysi provedla německá armáda v Gliwicích, kdy tedy vlastně udělala komedii, ve které jakoby Polsko napadlo Německo. Podobnou mimochodem komedii předvedlo Německo i před první světovou válkou, kdy se tvrdilo, že francouzské vzducholodě bombardovali, já si bohužel nepamatuju, které německé město. No, když otevíráte téma možné války Ruska se Západem, bude to válka tedy konvenční, podle vašeho názoru, nebo válka jaderná? Já nevím, ale pokud se Rusové nezbláznili, taky změní na válku jadernou, protože jinak se nemohou, se nemohou udržet. Protože Západ má výraznou převahu v konvenční technice, zhruba trojnásobnou, takže oni by se neudrželi. Oni budou muset nasadit jaderné zbraně a tím pádem z jaderná válka bude. Co z toho plyne pro Českou republiku? že by se měla starat především o svoje zájmy a nebojovat na Ukrajině americkou válku a neměla přijímat islámské uprchlíky, kteří pak nakonec dostanou zbraně a budou bojovat do Ruska, zabíjet křesťany a pak se jako vítězové vrátí do zbytku Evropy. Slyšel jsem, že na Českou republiku míří několik desítek jaderných hlavic z různých důvodů kvůli tomu, aby se Česká republika nedala použít jako schromaždiště, jako logistické centrum a tak dále. Těch hlavic má být prý okolo 50, v podstatě by to znamenalo vymazání republiky z mapy. Dá se něčemu takovému přikládat jako váha? Je to možné brát vážně? No, v případě reálné hrozby konfliktu to možné je. V podstatě dnes my jsme schopni, my jsme teda zasažitelní mobilními systémy, kterých má Rusko poměrně hodně, ať už jsou to systémy na kolových podvozcích, nebo se znovu vracejí systémy na vlacích, pak samozřejmě jsou zde řízené střely, takzvané z prochoudráho letu, odpalované z letadel. V podstatě to možné je, ani není třeba tolik raket, protože vlastně některé rakety mají vícenásobné hlavice, takže v podstatě na ničivý úder na naši republiku stačí několik raket a ty hlavice se pak rozdělí na konkrétní cíle. A ti, kteří by eventuálně něco takového přežili, by se na to měli dívat podle vás jak, že byli napadeni teda nepřítelem, konkrétně Ruskem, které na ně útočí? Nebo... Já bych řekl, že to se bude všechno posuzovat až po válce. Stejně jako po druhé světové válce. Takže kdo vyhraje? Ano, ten bude v podstatě rozdělovat tresty. Uhum. Z toho pro mě plyne ještě jedna otázka. Dopadnou podle vás tedy nějaké rakety na území Spojených států amerických? Zcela určitě. No, já si myslím, když to řeknu úplně na tvrdou, že Amerika nezažila válku od, druhé, od, řekněme, počátku druhé poloviny 19. století reálně na svém území a oni jsou velcí bojovníci za cizí. Tak třeba by jim to pomohlo si uvědomit, že se nedá světu vládnout jenom tím, že se do té bitvy vždycky nastrčí cizí lidé a pár vlastních vojáků. Mhm. Dá se očekávat, jak masivní úder by potom z Ruska směrem ke Spojeným státům byl veden? Já se domnívám, že pokud by došlo ke standardním dvěma úderům, no tak by asi došlo k vymazání nebo k zasažení většiny důležitých městských aglomerací a vojenských základen, které jsou většinou teda s těmi aglomeracemi propojeny. Takže tak nějak by vypadal konec západu? No, podle mého názoru v podstatě by byl výsledek takový, že by Amerika propadla, řekněme, ekonomickému a politickému rozvratu. Protože tam by vlastně přestala řada, řada systémů fungovat, tam by sice přežili, řekněme, nějací vojáci, nějací prominenti zalezli v bunkrech, ale ten ostatek, co by zůstal venku, tak tam by asi došlo k šílenému plenění, vraždění a možná, že by mu nakonec podlehli ti, co zůstali v těch bunkrech, protože ti naštvaní by ho tam tu vytáhli a porovnání se situací v Rusku po takovémto konfliktu? V Rusku už není dneska taková země jako sovětský svaz, aby vydržela všechno, ale podle mého názoru Rusové jsou schopni vydržet víc než americké obyvatelstvo. Takže tam by samozřejmě došlo asi k zásadnímu zničení Moskvy, Petrohradu, ale potom je tam hodně těch malých měst a oni mají obrovské rozlohy, kam můžou vstoupit. Pokud by jim přišla na pomoc Čína, tak nedokážou porazit ani Spojené státy s celým natem. A Čína by to podle vás mohla udělat? A proč ne? Čína přece nechce mít americkou hranici na severu. Stačí, že ji má, má na východě a na jihu. Čína chce Rusko? Pro Čínu je Rusko příjemnější partner než Spojené státy, protože Rusko ji neohrozí. Rusko na to nemá, být ohrozilo a je zdrojem surovin. Spojené státy jsou dlužní, který navíc spolupracuje s nepřátelským Japonskem, nepřátelským Tajvanem. A snaží se Číňanům nařizovat, co mají a nemají dělat. Takže tam už je ten vztah dnes velmi pragmatický. Když se podíváme, že Spojené státy už veřejně v podstatě téměř plánují preventivní jaderné údery na čínské přístavy na východním pobřeží, no tak jak se má Čína dívat na situaci? rusové údery na Čínu nepřipravují. No, že se američané brání samozřejmě. Čemu? Zní otázka. E, to je otázka, kterou já nemůžu odpovědět. Ano, ani já ne. V podstatě američani se brání tomu, aby nesli následky svojí, řekněme právě, jak jsem říkal, zastydlé politiky 50. let. Která vlastně celá léta místo, aby posilovala jejich ekonomickou expanzi a dělala z nich přátelé, tak z nich udělala zemi, kterou nenávidí v Jižní Americe, nebo správně řečeno v Latinské Americe, kterou nenávidí v Ázii, kterou nenávidí v Africe. Proč je možné, že Čína dneska ekonomicky do určité míry ovládá půl Afriky a nikde, kde je Čína, se nebojuje? protože Číňané nikomu nevnucují svoji kulturu, svoji morálku a nikoho prostě neokrádají. Navíc Číňané mají ještě jednu dobrou vlastnost, oni plánují na tisíc let a drží při sobě, oni jsou Číňani. Zatímco americké vlády plánují tak asi na jedno prezidentské období a v podstatě se snaží prosazovat všechno násilím. Samozřejmě to je věc, která není většině udržitelná. I kdyby dokonce zvítězili ve válce v Ruskem, tak nakonec stejně zkrachují na nějakých vnitřních střetech mezi islámem a mezi různými rasami v Americe. Pokud bych se tento blok otázek pokusil uzavřít, tak bych navrhl otázku tuto. Měla by se tedy podle vás Česká republika ubírat do budoucna směrem ke spolupráci a kooperaci jakého typu? naše republika je malý stát a měla by realizovat všesměrovou přátelskou spolupráci, to znamená na všechny světové strany. My bychom měli být dobře se spojenými státy, ale ne jako kolonie. Měli bychom být za dobře s Ruskem, měli bychom být za, za, za dobře i s islámskými zeměmi, ale v žádném případě ne jako slouha, partner a otrok, ale jako partner. Suverénní partner, který přichází Nikoliv s obojkem na krku, ale s, říkám je s otevřenou dlaní a s přátelstvím. Jste nyní v médiích, a nevím, jestli i jinde, to znamená v nějakých úřadech, institucích a tak dále, persona non grata. Proč? Jak si s touto situací chcete navíc poradit? Zní otázka. A dále, jakou máte představu o své budoucnosti, jestli něco plánujete? Takže v médiích, jak v kterých? Já mám v podstatě od minulého srpna zákaz vstupu do České televize, který jsem tedy drze porušil tím, že jsem se objevil mezi diváky u paní Jilkové v bujné debatě o Ukrajině, do které jsem tedy nezasáhl zcela záměrně. No a přestal se mnou spolupracovat i Český rozhlas. V podstatě to vychází z mého posledního Hyde Parku, to znamená třetího, kde jsem skritizoval americkou politiku. A potom samozřejmě jsem se ještě v dalším pořadu odmítl zařadit do té správné skupiny, řekněme, propagandistů, nebo jak řekl vlastně Jan Schneider o mě, že jsem propagačně nepoužitelný, protože používám vlastní hlavu. Je, prověřil jsem si to tím, že za prvé se tam objevila jednou žádost, abych přišel a já jsem upozornil, teda, jestli, aby si to prověřili. A za pět minut byl zpátky telefon s velkým omluvami, že tam opravdu nesmím. No a potom se dvakrát pokusila asociace obraného průmyslu, abych tam zastupoval, řekněme, jejich zájmy v české televizi. Opět to česká televize zablokovala, takže opravdu tam skutečně existuje zákaz mého vstupu, ostatně nejenom mého. No a v rádiu je to něco podobného, to je zbytečné rozšiřovat. Já tedy spolupracuji, řekněme, s některými weby, píšu a tak dále. a píšu tedy mimochodem nikoli o politice, většinou dělám odborné věci. Pro mě je ta politika taková bokovka. No a do budoucna uvidíme. Já momentálně řeším, co budu dělat a je zbytečné, abych to nějak tak prozrazoval do veřejnosti. Dobře, děkuji. Těšilo mě. A co vám daří? you <laughs>